Přátelé, vítám vás tady. Vítám vás na 5. konferenci Mindfulness v České republice. Tentokrát v dobách ještě víc eskalujících se změn, ještě víc eskalujících se nepředvídatelných událostí. A tentokrát online. A přiznám se, že je to pro nás výzva, kterou si ale zároveň užíváme. Všechny nás mrzí, že se nemůžeme vidět, klasicky prostě v offlineu, fyzicky. Ale jak už rok před chvíli zmiňoval, je to prostě něco, co současná situace nedovoluje. Takže co nám jiného zbývalo, než se přizpůsobit. O čem jiným je ta všímavost, než o tom vnímat, jaká je realita a dokázat s tou realitou plout, dokázat s tou realitou fungovat vlastně. Kormidlovat napříč tou realitou. Takže výsledkem tohodle je vlastně i naše akce a já jsem moc rád, že se tu už takhle ráno vlastně na úvodní povídání setkáváme v takovémhle silném počtu. Mám z toho opravdu radost a děkuju, že tu jste, protože to vypadá, že ta naše akce bude živá a to je přesně to, co je naším cílem. Naším cílem vlastně je dělat akce, které jsou živý. Kde je interakce, kde prostě si vyměňujeme zkušenosti, názory, kde vlastně je rozdíl mezi, samozřejmě máme tu úžasný lektory tentokrát. Troufnu si říct, nejsilnější sestava, jaká tu kdy byla. Ahoj Maxíku, teď vidím, že ses taky připojil. Čau. Nicméně naším cílem je bourat vlastně, do nějaký míry bourat hranice mezi lektorem a účastníkem. Jo, protože ve finále to je stejně o tom, že se všichni učíme žít život všímavě a vědomě. A některý, spoustu lektorů, kteří tu jsou, znám osobně. A vím, že všichni jsou to úžasní lidé, ale všichni mají prostě svoje mezery. Každému z nás to občas ujede. Prosím, vypínejte si mikrofony. A každému z nás to občas ujede, zapomínáme si klíče. Prosím, takže poprosím spoluorganizátory, nemutujte všechny hromadně, protože pak mutnete i mě. Jo? Tak, takže tohle to jsou přesně typické situace, se kterými se tady na té akci budeme setkávat. Jo? Nový věci. A co je důležitý? Důležité je prostě vzít to jako zajímavou událost, vzít to jako zajímavou příležitost, novou životní zkušenost. Jo. Berete to i takhle, kdybychom na ty konference furt chodili jenom na fyzický mindfulness kony, do nějaký míry vlastně by to i mohl být stereotyp, takže do nějaký míry i samotná konference mindfulness i vlastně naše komunita pro nás je do nějaký míry vlastně zajímavý sejít se takhle a zjistit, do jaký míry je možný vlastně i v tom online prostoru se nějakým způsobem podpořit, posunout a hlavně se i na sebe naladit. Jo? Trošku vlastně smyslem tady tými úvodní přednášky je pomoct vám se naladit nejenom na ducha tady té akce, ale naladit se i na sebe, protože v první části teď budu chvíli ještě něco povídat a potom si dáme breakout rooms, rozdělíme se do dvojic a pozdílíme si, s čím jdeme do tady té akce, co vlastně od ní očekáváme. Abych tím vám vlastně jakoby ukázal, že ta interaktivnost je důležitá a tím podpořil i vás všechny, přátelé, kolegy, lektory mindfulness a terapeuty, abyste tu interaktivitu vnesli i vlastně do vašich hlavně workshopů a samozřejmě můžete i do přednášek. A z toho důvodu vás chci poprosit už teďka, pokud máte něco na srdci, pište mi to rovnou do chatu, jo? Já ten chat vidím, takže rovnou v tom chatu neváhejte prostě sdílet a já se pokusím to nějak zahrnout tady do našeho procesu. Tak. Já tak nějak cítím, že povídání je hezké, ale že ničemu neuškodí, když si dáme krátkou meditaci vlastně na takový naladění. Takže pojďme přátelé k sobě. Tam, kde sedíme, většina z vás sedí, případně ležíme, pokud někdo leží, nebo pokud někdo náhodou teďka ještě jedete někam autem nebo někam jdete, tak holdu prostě i tak se toho můžete zúčastnit, jenom je potřeba
tu pozornost mít i na řízení auta a na prostředí kolem. A pokud je to pro vás možný, pojďme si zavřít oči nebo je přivřít a nasměrovat je na nějaké neutrální místo, jako je zeď nebo podlaha. A pojďme chvíli, pojďme do přítomnosti. My jsme tam samozřejmě do nějaké míry byli. Nicméně teď máme možnost si připomenout, ještě víc vlastně si připomenout, že tu ta přítomnost je. Pojďme ji cítit, pojďme ji vnímat, můžeme ji klidně vnímat skrze zvuky kolem nás v první řadě. Ať už to jsou zvuky vzdálený nebo zvuky blízko nás. Tak pojďme přivítat. Ať už mi ty zvuky jsou příjemný nebo nepříjemný, ať už se mi líbí, nelíbí, tak je zkusme respektovat, přijmout to jako součást tohoto okamžiku. Tak a můžeme teď nasměrovat pozornost do svého těla a uvědomit si svoje tělo. Uvědomit si váhu těla, jak se rozprostírá na židli, jak se moje stehna hýždě dotýkají židle. Uvědomit si, jak se moje chodidla dotýkají země. Vnímat zem pod sebou. Můžu vnímat i celkovou pozici mého těla. A můžu se i podívat, jak mi v těle je. Co teď vlastně ve svém těle cítím? Někdo třeba můžete cítit únavu. A pokud cítíte únavu, tak je to v pořádku. Zkuste ji přivítat jako součást tohoto okamžiku. Stejně tak, pokud někdo se cítíte svěží v těle, plný energie, tak i to přivítejte. V každém případě můžeme projevit vděčnost za svoje tělo i za to, že nám vlastně umožňuje tady být, že je zdravé. Že nám vlastně umožňuje fungovat, každý den stávat a objevovat tady ten svět, nabírat zkušenosti, takže zkusme dát takový vnitřní aplaus svým tělům teďka. Protože tělo je parťák, který s námi je v dobrým i ve zlém. Od narození až do konce našeho života. A není samozřejmě, že funguje ani že je zdravé, takže když to cítíte, můžete projevit vděčnost za své tělo a usmát se na něj. Můžeme si uvědomit, že tělo dýchá, že se vlastně neustále střídá nádech a výdech. S každým nádechem vchází do mého těla nový vzduch, nová svěžest. Nová energie. Každý dech je takový dar života. A s každým výdechem odchází starý vzduch. Celkově odchází to staré.
co už nepotřebujeme. Takže zkusme jen tak vnímat a pozorovat, jak tělo dýchá. Zkusme s tím dechem teďka zůstat, využít dech jako takovou kotvu do přítomnosti a následovat nádech a výdech po celou dobu toho procesu. No a pokud přijde nějaká myšlenka, nebo třeba nás vyruší nějaký zvuk, nebo třeba si naši pozornost vyžádá něco v našem těle, tak to zkusme přivítat jako součást tohoto momentu. Po chvilce se zkusme vrátit zpátky k dechu. Čili cokoliv se teď děje, v pořádku, ale tak, jak to jde, tak, jak to jde, se navracíme k dýchání. A vůbec nic teďka nemusíme. Všechno, co bylo nebo bude, je v pořádku. A teď jsme v přítomnosti. S dechem, s tělem. Jednoduchá, prostá přítomnost. V závěru se ještě můžeme položit otázku, s čím přicházím do tady těch dvou dnů, s čím přicházím na mindfulnessku. Co bych si rád odnes třeba, co bych se ráda dozvěděla, proč tu jsem. Zkusme chvíli tuto otázku nechat. Proč tu jsem? Co očekává? S čím tady jsem? Počkat si, jestli přijde nějaká zajímavá odpověď. Cokoliv. Pokud ta odpověď nepřichází teď, tak třeba přijde v průběhu, to je v pořádku. No? Zkusme se i nad tímhle vlastně pozastavit, jaký je ten hlavní důvod, proč jsem součástí tohoto procesu. Tak a můžeme pomaličku se navracet zpátky tady do místnosti k nám všem. Můžete se protáhnout, otevřít oči, klidně si vydat i nějaký zvuk, ono to, co tělo má rádo, trošku si zakňučí, to je přesně ono. Tím se všechny ty bloky můžou tam uvolnit, to tělo se může vlastně
udělat pohodičku. Tak vidíte, já jsem zkrátka dobře, já jsem cítil, že meditace někdy, krátká praxe někdy řekne víc než 1000 slov a já to teď vezmu velice esenciálně, protože stejně všechno podstatné zažijete. Krátká story ve 2 minutách. Před rokem jsme hrdě měli svoje mindfulness centrum na Letný. Udělali jsme mindfulness kon, který byl zatím nejlepší akcí, jakou jsme kdy udělali podle našeho dojmu i podle zpětní vazby ostatních. Ale něco tomu jako chybělo, něco tam neladilo u nás. A když přišla koronakrize a my jsme museli přestat dělat všechny kurzy na Letný, tak jsme si vlastně uvědomili, že i když tu Letnou máme rádi, naše mindfulness centrum, tak nás vlastně tíží, protože to byl obrovský výdaj na nájem každý měsíc. A my jsme udělali tu manažerskou chybu, na který jsem měl velký podíl já sám, který jsem hodně všechny motivoval, ať máme konečně první mindfulness centrum. My jsme udělali tu chybu, že jsme za každou cenu to centrum chtěli mít a za každou cenu jsme ho chtěli pokrýt finančně, což se nám dařilo, ale bylo to na úkor opečování nás členů. Bylo to na úkor vlastně zaplacení členů v našem týmu. Čili vznikla situace, která byla krajně nezdravá. A ta korona vlastně nám udělala radikální řez. Ona nám řekla, že takhle to nejde. Ona nám vlastně jenom zvýraznila tu nezdravost v tom našem systému. Protože projekt má mít svoje centrum, já vnímám, až když má dobrý plán, až když má dobře opečovaný a pokrytý lidi, až když má zdravě nastavený finanční toky a rezervu. A to se nám všechno ukázalo a tím chci vlastně vyjádřit obrovskou poklonu situaci kromě korony. Nechci tím nějak zlehčovat všechny lidi, kteří měli zdravotní problémy, kteří přišli o práci a tak dále. Ale můžu vám říct, co se stalo vlastně v Mindfulness Clubu. V Mindfulness Clubu došlo k jednomu krásnému velkému letting go, k jednomu krásnému velkému puštění, lpění vlastně na plánu a na centru, který jsme měli. My jsme vlastně, to byl jeden z mnoha příkladů, kdy jsme uvedli do praxe to, o čem často mluvíme. Že prostě není to o tom, jakou realitu si chceme vysnívat, ale je to o tom, jaká realita je. A až když přijmeme její podmínky, až když přijmeme základní pravidla hry, pak do ní můžeme vnášet svoje sny a potom ji můžeme vlastně vybarvovat. Ale nejde to naopak, aspoň takhle to vlastně jakoby vnímám. Jo. To utrpení, o kterém vlastně mluví spousta lektorů mindfulness i tradičních učitelů buddhismu, to utrpení vzniká vlastně z toho, že si držíme klamnou realitu, klamnou představu o sobě, o tom, co děláme, i o druhých a tak dále. Myslím si, že tahle globální situace nám to všem krásně vlastně ukazuje a připomíná. Jo? Pokud přijde ve světě těžká situace a mě ta situace válcuje, možná, že moje uvažování, moje vnímání není nastavený tak, aby jsem mohl fungovat a prosperovat v nových okolnostech ve světě. Protože, jak se říká, skutečně plně všímavý člověk může jít i do pekla, obrazně řečeno, a bude tam v pohodě. A vlastně ve finále bude jedno, jestli je v pekle nebo v nebi. Protože všechno je nějaká okolnost, která nás něco učí. Čili takhle za mě, proto myslím, že je fajn se všímavosti věnovat. Jo? A čeká nás, myslím si, hodně nabitý víkend, plný skvělých lektorů. Vidíte to sami v programu, poznáte je sami. Přátelé, já vám přeju, ať si to moc užijete. Těším se na to, co tady vznikne. Zvu vás taky dneska večer na poslední část programu, na panelovou diskuzi, kde možná budem trošku rozvádět dál myšlenky, co jsem tady naťuk, a možná i jiný, protože téma je mindfulness v tradičním a moderním pojetí, protože to je s tím úzce související. No a tímto se s váma loučím v rámci takzvaného jako úplně oficiálního povídání úvodního.